S Katkou Štěpánkovou dnes budeme tančit zumbu, ale nebude to zumba klasická, bude to zumba pro děti a také akvazumba. Katko, vítejte v Sama doma. Dobrý den. Já myslím, že když se dnes řekne zumba, tak je všem jasné, že je to obrovský světový fenomén. Ale ne zdaleka všichni už vědí, že zumba není jenom ten klasický tanec, ale že má spoustu různých podoblastí, které jsou zaměřeny na konkrétní cíle, ať už je to posilování nebo sklidnění. Tak pojďme si říci, kam tady zapadá právě třeba zumba pro děti. Takže určitě o zumbě už bylo mnoho hovořeno. Takže zumba je ta klasická, o které se všude můžete dočíst, můžete vidět i různé upoutávky v televizi. A potom jsou tam tedy ty různé další odnože nebo různé další druhy zumby. Ta, o které dneska budeme hovořit, je zumba, která je zaměřená na malé děti, a druhá je zumba, která se dělá v bazénu jako bazénová party, je to akvazumba. Dále potom jsou zumby jako Gold, která je spíš pro seniory, Toning, která je spíš posilovací, a potom jsou tam ještě vlastně stupně pro intenzitu lektora nebo pro další vzdělání lektora. Když se řekne zumba pro děti, dá se říci, že se výrazně liší od zumby pro dospělé? Ano, určitě velice výrazně se liší. Pro zumbu u dětí je zohledněno jednak fyziologické hledisko, anatomické a také hledisko psychologie, s tím, že převážná většina prvků, která je v zumbě, tady vidíte aktuálně vlastně fotky, které demonstrují zumbu pro děti, tak jsou ty prvky upravené tak, aby se tam předcházelo zbytečným rotacím, které by u dětí mohly přetěžovat vlastně kolena, kotníky, eventuálně další klouby. Takže je speciálně upravena. Zumba pro děti je vedena v kurzech, to znamená, že to je cílené vedení dětí po nějakou časovou jednotku, ne, že to je nárazová návštěva hodiny, jak to většinou bývá u dospělých. A je tam ještě další moment, a to, že děti vlastně mohou v zumbě i závodit. Ano, nejsou to přímo závody zumby, nicméně zumba je braná také jako tanec nebo jako taneční forma, takže určitě není problém. I já sama mám zkušenost, můžete vidět i na fotografiích. Mám zkušenost s tím, že jsme se zúčastnili s kroužkem taneční soutěže, kde jsme tedy prezentovali právě dětskou zumbu. Vy jste říkala, že zumba je pro malé děti, tak jak velké děti k vám mohou přijít? Takže zumba pro děti je rozdělená do dvou kategorií. První kategorie je 4 až 7 let, takže úplně malinkaté děti, to znamená první děti, které mohou vstoupit do zumby, jsou 4leté děti. A potom na to navazuje druhá kategorie, která je věkově 8 až 12 let. Od toho 12. roku věku potom ty děti můžou volně dál pokračovat buď dospělou zumbou, anebo záleží na lektorovi, pokud pro ně přichystá speciální lekce, ve kterých budou zakomponované jak klasická zumba, tak dětská zumba. Asi by bylo dobré říci, v jaké kondici by děti měly mít, když přicházejí do kurzu zumby. Takže tak jako s každým cvičením je zde podmínka toho, aby děti byly opravdu zdravé, aby lékař nedával žádné předešlé omezení pro pohyb. Pro každého lektora je opravdu výborné, pokud se pobaví s rodiči na začátku kurzu o zdravotním vlastně stavu toho dítěte. A pokud i tak rodiče mají zájem, pokud děti mají nějakou menší vadu, třeba o tom, že mají problém se stabilitou, aby informovali lektora opravdu, aby žádali o individuální přístup. My se posuneme z dětské zumby do akvazumby. Ano. Akvazumba, samozřejmě zumba ve vodě, tak kde jsou ta hlavní specifika a rozdíly od klasické zumby? Takže ten samozřejmě největší rozdíl je ten, že právě akvazumba se cvičí v bazénu, s tím, že lektor je na suchu, takže lidé kopírují to, co lektor ukazuje. Je tady mnohem vyšší zátěž než u zumby, která je na suchu. Vlastně odpor, kterému my jsme vystaveni, je zhruba 12x vyšší než odpor vzduchu. Takže i cvičení je k tomu upravené, cviky jsou ve zjednodušené formě, cvičí se zhruba v polovičním tempu. Když se řekne vodní cvičení, tak se většinou doporučuje lidem, kteří mají určitý stupeň nadváhy a obezity, protože ta voda, jak je vlastně nadnáší, tak jim pomáhá, je tam menší opotřebení kloubu a samozřejmě jsou také schovaní, takže se nemusí až tak úplně stydět. Tak i u zumby platí, že ji vyhledávají, u akvazumby platí, že ji vyhledávají spíše ženy, které třeba malinko jsou při těle. Mám tu zkušenost, ano, můžete nyní sledovat záběry z akvazumby, takže mám nyní zkušenost takovou, že opravdu dochází
ženy, které mají problém s váhou, které by třeba nezvládly ten pohyb na suchu v tom tempu, ve kterém je ta zumba na suchu vlastně vedena. Nicméně do kurzu akvazumby se může přihlásit každý člověk. Neznamená, že by tam měl docházet jenom ten, kdo má nějaké zdravotní problémy. Zumbou je v dnešní době doslova zaplaven celý svět. Nicméně my dvě zrovna si v tuto chvíli můžeme trošičku notovat v tom smyslu, že ne zdaleka každý zumba instruktor je skutečně instruktorem v tom plné slova smyslu s dostatečným vzděláním. Tak když si vybíráme zumbu, podle čeho bychom měli vybírat správný kurz notabene instruktora? Takže myslím si, že rozhodně by si lidé měli ověřit způsobilost svého lektora. To znamená, jednak jestli je opravdu připravený vést klasickou fitness lekci, to znamená, jestli prošel rekvalifikačním kurzem a zná dobře anatomii, fyziologii člověka. Nutno říci, že klasické kurzy zumby toto neposkytují. Ano, neposkytují. Je to něco, co si každý lektor, který má zájem tedy pracovat se skupinou lidí, musí udělat dál nebo ideálně předtím, než začne vlastně si k tomu dodělávat vzdělání zumby. Tak a když se řekne akvazumba, tak kolik takových opravdu v akvazumbě vzdělaných instruktorů je v České republice? Včera jsem se dívala na oficiální stránky Zumba Fitness, kde jsem viděla, že aktuálně je uvedených 6 lektorů, kteří jsou držitelem osvědčení pro akvazumba. Takže si opravdu ověřit, zda chodím ke dobře vyškolenému instruktorovi. Ano, určitě vše je veřejně přístupné. Dobře, Katko, já vám moc krát děkuji. Také děkuji.